Panenku, uděláš malá? Ano, malá. Ty jsi ji natočil takhle, jo? Maxi, já myslím, že spadneš úplně. Panenka spadla. Povíš mi ještě něco? Povíš mi něco? Maxi, udělej bum bum. Udělej bum bum. Tak, šikula. Rybičku? Jak dělá rybička? Nesprávně. A kde je blík, Maxiku? Kde je světýlko? No tady je světýlko, viď? A udělej ještě bum bum na stůl. Bum bum. Máma dělá na počítači, viď? Ty si za ní dojdeš asi, co? Kdo pak to tady žuchnul? Na ten bobek, co má v plíně. To je ale hluboká ta plína. Hluboko propadlá na zem. Maxi, pápa. Zkusíš pápa? Neskusíš, viď? Neumíš.